Pane Strako, je to třetí utkání, které jste prohráli obranku. Mrzí vás to o to více, obzvlášť dnes proti tak silnému soupeři, jakým je Plzeň? Tak to 100%. Já si myslím, že jsme nesehráli vůbec špatný utkání. Bohužel vypikáme v jedné věci a my děláme vlastní chyby. A tohle to mi moc mrzí, poněvadž to je nedisciplinovanost, co jsme ukázali při té druhé brance. To se nemůže stát, aby náš hráč vypustil souboj. To neexistuje. My si nemůžeme dovolit takovýhle harakiri hrát. O to mi mrzí. My jsme měli v prvním poločase už šanci na srovnání. Janečkou bohužel jsme trefili bránu, jinak jsme podali celkem dobrý bojovný solidní výkon. Na tom se dá to postavit, ale bohužel bez bodu a to mě na tom nevyštve. Budete právě hráče i přesto, že jste prohráli, chválit za tu bojovnost? Pojďte se, já si myslím, že jedna věc je bojovnost, druhá věc je, jak já budu hodnotit utkání a to bude hodně kritický. Vy také bojujete stále s Marotkou, tak jak to s ní vypadá? Je šance, že už se vám do příště uzdraví nějaký hráči? Tak já doufám, že ti hráči, který problémy mají, že se snad dají dohromady, já vám to nemůžu říct, poněvadž to všechno je otázka několika dnů. Otázka je taky, když se hráči dostanou do zátěže, jestli se nic nebude dít. Já si jenom přenu, aby jsme konečně už teda měli to, co máme mít na hřišti, aby jsme měli na hřišti. To je ten základ číslo 1, protože tím bude i ta kvalita daleko lepší. Děkuju vám za rozhovor. Mějte se.